Dobrý den, přátelé. Máme 15. července 2024. Prosím vás pěkně, takový kratonkej vstup, protože co jsme se vlastně přesunuli od kluku z té Jižní Moravy z Přibic. Kluci, jinak já vás moc zdravím do exotické zahrady Přibice. Jirko, čau, Míro. Co jsme se přesunuli do Prahy a nějakým způsobem vlastně jsem zveřejnil, že se chystáme tady do té destinace, tak jsem dostával hodně zpráv na WhatsApp, na Messenger, všude možně, protože tato destinace vás hodně zajímá. Samozřejmě jakož zajímá teda velice mě, proto jsem se sem vydal. Už jsme se měli namířeno v loni, ale potom jsme nakonec jeli na jiný místo do Afriky. Nějak nám to nevyšlo časově. Takže přátelé, nacházíme se v hotelu Rixos Premium Alamein. Nacházíme se teda v Marse Matrouch, nebo v Marse Matrouch, chcete-li, obojí je správně, co jsem se dohledal, nebo tady, co jsem se doptal. Máme teda hotel, který má nějakých 25 pater, což teda v posledním patře já nejsem, protože mě bylo teda řečeno, že vlastně ty horní patra jsou vlastně panoramatické pokoje, což teda panoramatický pokoj znamená, že se nedostanete ven na balkon. Jo, že od nějakého 20. patra jsou pouze ty panoramatické pokoje, takže já radši preferuju teda balkon, a nebo jsou tady ještě prej francouzský okna, což jako jen z toho můžete vykouknout, samozřejmě na ten balkon se nedostanete. Takže my jsme, jak se říká, zapál do pasu, jo, získali tento pokoj s balkonem, což je myslím moc fajn. Jako. Jinak, abych teda k této destinaci ještě jednou něco malinko teda přiblížil, jen tak zlehka, tak vlastně, jak jsem zmiňoval, nacházíme se v hotelu Rixos Premium Alamein. Vlastně hotely Rixos jsou vlastně známí po celém světě, mají síť hotelů po celém světě, takže jsou to nejšpičkovější hotely, protože v těchto hotelích pouze se prodávají prostě značkové prostě potraviny, nápoje. Nenajdete tady pančovanou kolu, pančovanou fantu, pančovaný Red Bull, jako když pojedete dolů k Rudému moři. Takže tím tento Rixos je prostě vyhlášený. Oblast vlastně Alamein, jak jsem vzpomínal, v Marse Matrouch. Když to trošičku popojdu malinko dále, Marsa Matrouch je město a přístav v guvernatorátu v Egyptě. Nachází se cca 240 km od Alexandrie a 220 východně od Sulumu. Jinak tento hotel mě hnedka připomněl v Singapuru Marina Bansai. Jo, řekl bych, že je mu docela takový podobný. Jinak, přátelé, nechci tady nějakým způsobem natáčet pokoj nebo to, ale možná, že za zhlédnutí ten pokoj stojí, kdyby se třeba někdo chtěl tady vydat nebo něco, tak si to jen tak trošičku můžeme proběhnout a podívat se. Tak pojďte, přátelé, se mnou se podívat. Mimo jiné teda všechno v tomto pokoji, jak se nám tady z toho obrovského zrcadlo, protože jsem sem přišel a tady bylo 19,5 stupně, tak hned jsem tu chvíli musel vypnout. Takže vlastně takhle nějak zhruba vypadá ten pokoj. Doulůžák, televizor, klasika, lednička narvaná, která je k dispozici. Gratis, můžeme se podívat. Nějakýma možnýma verkama prostě, jak to bývá. A už nám z toho voda tady vypadla, přátelé. Tak, nějaký ovoce tady na uvítanou a zákusky. Konvice, klasika prostě. Jinak si myslím, že pokoj je velice, velice pěkně vybavený. Chvilku mě dalo, než jsem na všechno přišel, protože tady vlastně se všechno ovládá dotykově, takže i závěsy se tady, přátelé, ovládají dotykově. Nic se tady nedělá ručně, takže jsem si tady s tím musel chviličku pohrát, abych si vůbec pořídil zastínit závěsy. Jestli chcete, tak ještě můžeme nahlídnout do té koupelny, ale to je taková ta klasika, to je nějaká ta přecínka. Koupelnička. Taková ta klasika. Ale jak jsem vzpomínal, jsem strašně rád tady za ten pokoj, protože i za těch pár dolarů, prostě jak to v těle těch zemí chodí, tak člověk si může koupit všechno. Takže i ten panoramatický pokoj by byl možnost, ale radši budu preferovat, nebo jsem chtěl preferovat samozřejmě balkon, protože určitě nebudu někde zavřený jak v nějakém skleníku. Jako jo.
Potom samozřejmě budeme točit dál videa. Tady je teda výhled z našeho balkónu. Jo, jsme někde za půlkou v tomhletom mrakodrapu, který má nějakých 25 pater. Tak jo, přátelé. To by bylo jenom takhle nakrátko zatím a určitě se vám přihlásíme a ozveme, protože skutečně je to destinace nová. Řekl bych, že dá se říct, že tady vlastně vzniká nová Dubaj, protože je tady vidět spousta, vidíte, vytvořených těch umělých ostrovů. Je to tady všechno, dá se říct, jakoby ve výstavbě ještě, jo. Takže nám tady asi vznikne nová Dubaj. Tak jo, přátelé, to byl jen takový první vstup z Marsy, Matruh, hotel Premium Rixos Alamein. Přátelé, mějte se zatím a ahoj! A zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin. Přátelé, ahoj a mějte se. Zdravíme do Čech. Čau.